Kapitola 3. Směr. Šero v mém pokoji se pomalu měnilo ve sluneční svit. Bylo ráno. Strávil jsem několik následujících hodin, zavřený v tom pokoji v naprostém tichu. Jen já a moje neklidná mysl. Prohlížel jsem si zblízka kresbu dřeva na stěnách, díval jsem se z okna ven na ulici, která nebyla zrovna rušná. Pokoušel jsem se mysl zabavit obyčejnými věmi. Všechny mé myšlenky ale nakonec stejně vedly k té samé úvaze. Zdržel jsem se tu příliš dlouho a nechci být přítěží pro Ansgara a Eriliu. Neklidně přecházím po místnosti tam a zpět. Snad bych se mohl Ansgara jen zeptat na cestu a vydat se sám z města ven. Půjdu teď za světla, tak by mi nemělo hrozit nějaké velké nebezpečí. Nepotřebuji přece doprovod. Po chvíli váhání jsem se odhodlal a zaklepal na dveře, ze kterých předtím vyšla Erilia. Neslyšel jsem žádný hlas ani zvuk. Asi tam nikdo není. Otevřel jsem pomalu dveře a nahlédl za ně. Uviděl jsem místnost, která byla větší a o něco tmavší a chladnější. Okolo velkého dřevěného stolu byly 4 židle a na druhé straně místnosti byla starožitná skříň a knihovna. Před knihovnou stál Ansgar. Byl zády ke mně, trochu nahrbený a vypadalo to, že hledá nějakou konkrétní knihu. Vstoupil jsem do místnosti. Promiň, klepal jsem. Omluvil jsem se místo pozdravu. Astyriane, neslyšel jsem tě, řekl a otočil se mým směrem. Měl výrazné kruhy pod očima a jeho obličej byl bledý. Tmavé vlasy mu padaly do tváře. Pojď si přisednout, ukázal směrem k dřevěnému stolu a druhou rukou se přidržel skříně. Tvoje sestra mi naznačila, že se necítíš dobře, řekl jsem a trochu ustaraně jsem se na něj podíval. Nikdy mi nebylo líp, prohodil jízlivě a ušklíbil se. Ne, vážně, co je s tebou? Snad jsem ti neublížil, řekl jsem a přitom instinktivně sevřel svoji prokletou dlaň. Nedělej si se mnou starosti. Usedli jsme ke stolu, na kterém byl stejný talíř s jídlem, jaký jsem dostal dřív od Erilie. Ansgar se ho ani nedotkl. Můžeš si odpočinout, já už vám nebudu na obtíž. Jen mi prosím poraď, kudy se nejlépe dostanu z města ven, na sever a můžu hned vyrazit. Ukážu ti cestu z města ven, na jih, a vyberu tu nejbezpečnější. Na jihu už jsem byl. Tam už jsem všechno ztratil, odvětím a do hlavy se mi hrne proud vzpomínek. Čím jižněji, tím bezpečněji. Jak chceš přežít na severu, když si tady málem zemřel 2krát během 2 nocí, co zbyl venku? To je právě to, odvětil jsem, zavřel na chvíli oči a prsty si promnul čelo. Já to nepotřebuju přežít. Není podstatné, jestli cestou do Talorienu přežiju. Možná pomůžu sobě nebo někomu jinému. Nebo zemřu a moje prokletí už nikomu neublíží. Všechny tyhle možnosti jsou pro mě přijatelné. Co ale nedokážu přijmout, je fakt, že budu žít tak jako doposud. Lidé z mého kraje mě nesnáší za to, co se stalo, a já nenávidím sebe a to zlo, které ke mně patří. Nejodvážnější jsou ti, kteří nemají z ničeho strach. Pokud je tvé přesvědčení, že děláš správnou věc, tak silné, nebudu ti překážet ve tvé cestě. Ty jsi nikdy neměl intenzivní pocit, že prostě musíš něco udělat? Že musíš jít dál bez ohledu na okolnosti? Ansgar se nejdřív podíval stranou a na moment si svou odpověď promýšlel. Po chvíli odpověděl. Vždy jsem toužil po spravedlnosti
a po pokojném obyčejném životě. Snažím se najít harmonii i v těch nejsložitějších časech, i na těch nejhorších místech. Ale někdy bych chtěl mít jen klidnou mysl a na chvíli od všeho pokoj. V tom se rozletí dveře a vběhne dovnitř Erilia. Vypadá rozrušeně. Já už tady nechci být, už toho mám dost. Oni mají tak chytrý řeči, jako by si neuměli dát jedna a jedna dohromady. Kolik jsme jich ztratili a kolik jsme jich zachránili, vždyť to se dá přece spočítat a výsledek je naprosto jasný. Tak proč námi tak opovrhují? Až poté zaregistrovala, že v místnosti jsem i já. Cukla sebou a rázem stichla. Proč se tomu pořád bráníš? Proč se prostě nesmíříš se svým posláním? Nemůžeš si to pořád takhle brát, říká Ansgar. A proč je máme chránit, když s námi nemají soucit? Ty jejich opovrhující pohledy, to je pořád dokola. Čím dřív to přijmeš, tím líp se ti to bude žít. Nebo jinde, odsekla Erilia. Vážně chceš zase hledat nové město? Podívá se na ní unaveným pohledem Ansgar. Já nevím, řekla sklíčeně a odevzdaně a v očích se jí zaleskly slzy. Přisedla si sklesle k bratrovi. Pevně ji obejmul. Můžeme jít, pokud chceš, zašeptal. Ale jinde to nebude o mnoho lepší. Jsou tu i lidi, kteří si váží toho, co pro ně děláme, dodal ještě Ansgar, ale Erilia se na bratra podívala dlouhým, žádostivým pohledem, jako by ho telepaticky o něco prosila. Ansgar se zavřenýma očima dlouze nadechl a ztěžka vydechl. Dobře, můžeme jít. Jedno další město. Napíšu vzkaz a necháme ho u Wolfberta. Elric sem pošle někoho jiného. Můžeme vyrazit hned zítra společně s Astirianem, řekl Ansgar a pohlédl mi zpříma do očí. No počkej, ale my nemůžeme jít na jih, tam nás nepotřebujou, řekla udíveně Erilia. Trvá si na svém, chce jít na sever, řekl Ansgar a protočil oči vsloup. Už jsem se nadechoval, abych je ujistil, že vím, jaké následky to může mít, ale Erilia mě předběhla. Ale snad si mu vysvětlil, že jen sebevrah by šel sám dál na sever. No, uchechtl se Ansgar, to si řekla hezky. Pohlédl jsem na něj, neudržel jsem vážnou tvář a taky jsem se koutkem rtu usmál. Erilia se na mě nechápavě podívala. O co tady jde? Co to tady vy dva plánujete? Erilio, oslovil jsem ji a důležitě jsem na ní pohlédl. Já jsem prokletý, mohu ublížit ostatním. Ne záměrně, ale nějaká nehoda se vždy může stát. Už jsem si toho zažil dost a už prostě nemůžu dál takhle žít. I moji nejbližší mě odsoudili, i svoje nejbližší jsem ranil. Mohl bych se nechat někam zavřít, ale radši zemřu živý, než abych žil mrtvý. Její pohled se rázem proměnil z rozčíleného na empatický. Jen potřebuješ pochopení a přijetí, zeptá se citlivým hlasem Erilia a přitom si dá pramen vlasů za ucho. Vůbec jsem od ní nečekal takový tón a vlastně ani takovou otázku. Nevím, takhle jsem o tom nepřemýšlel. Zvedl jsem obočí a pokusil se její nečekaně vlídný a skoro až hypnotický pohled opětovat. Svým zrakem jako by mě zvala do svého vědomí. Cítil jsem, že její otázka hluboce souvisí s jejím vlastním nitrem. Možná si to sama uvědomila, uhnula pohledem na stranu a poté sklopila zrak. Tak zítra ráno vyrazíme? Cítíš se na to žádná další vize? Změnila téma a zeptala se svého bratra. Položila mu přitom ruku na rameno. Co bych pro tebe neudělal? Zvládnu to. Sněz aspoň to jídlo, co jsem ráno přinesla,
a běž si ještě lehnout. Napíšu zatím ten vzkaz pro Elrika a odnesu ho Wolfbertovi. Krátce Ansgara obejmula a odešla z místnosti. Viděl jsi ten její pohled? Já myslel, že mě tu jen stěží toleruje. Podíval jsem se na Ansgara. Proseděla vedle tebe celou první noc? Prohodil a odkašlal si. Taky si myslím, že by si směl jít lehnout, jak říkala Erilia. Nevypadáš moc dobře. Ty taky nejsi zrovna královna krásy, řekl posměšně, ale pak svraštil čelo. Já vím, tak mě omluv. Dodal ještě. Šel jsem zpět do svého pokoje a posadil jsem se do křesla v rohu. Stále jsem se pořádně nevyznal v souvislostech, ale najednou jsem měl na chvíli pocit, jako by mi někdo alespoň trochu rozuměl. Druhý den ráno zaklepal a vstoupil Ansgar. Připraven na cestu? Zeptal se. Vypadal mnohem lépe než včera. Do tváře se mu vrátila zdravá barva. Stál vzpřímeně, jeho hlas byl silný a pohled měl jasný. Nikdy jsem nebyl připravenější. Usmál jsem se a vyšel k němu. Ale měl bych na tebe spoustu otázek. Na ty teď není čas, ještě si vezmu pár knih a vydáme se na cestu. A kde je Erilia? Už odešla, potkáme se později. Co je vlastně za problém, proč jste se tak náhle rozhodli opustit město? To nebylo tak úplně moje rozhodnutí, povzdechl si Ansgar a pokrčil rameny. Erilia má prostě takovou temperamentní a bojovnou duši. Ale s čím se tedy potýká nebo potýkáte? Teď je totiž nejlepší čas na to řešit tyhle otázky. Tahle už je pátá, pojď radši za mnou, vyrazíme, řekl Ansgar a naznačil rukou, abych šel. Vyšli jsme na cestu před dům. Tudy rovně a třetí ulicí doprava, ukázal Ansgar. Šli jsme stichlým městem dál a dál. Vítr mi lehce ovíjel tvář a já jsem měl pocit, že se mi zase vrací síla a chuť do života. Bylo mi jasné, že mě na mé pouti nečeká klid a pohoda, ale už jen tím, že jsem postupoval dál, jsem se cítil víc a víc naživu.